rámci Halloweenu. Který pro vás připravili sbor dobrovolných hasičů. Doufám, že se vám tady bude líbit. Já jsem Cowboy Woody, kdybyste to nepoznali. A mám tady jako podporu sebou dvě krásné... Chytám rádio. Pardon. Mám tady sebou dvě krásné čarodějnice, Kiki Týnu a Nikču. Zdravíme, ahoj honky. Takže můžeme jít na to. Já předám slovo holkám a ty s vámi budou tancovat.